Tak, abych vás chtěl pozdravit u tohohle toho mýho prvního jarního videa. Letos je ale všechno jinak, než bylo v předchozích letech, protože dřív jsem měl oproti letošku o mnohem víc času na všechno, na ryby, na moje další koníčky, ale letos bohužel kvůli maturitě je toho času mnohem méně, takže letos jsem ryby úplně vypustil z jara. Priorita pro mě byla maturita, ale když už jsem teďka na sociálních sítích viděl, jak všem se daří, že tady krásné ryby, tak jsem se rozhodl, že s tím musím taky něco dělat a po večerech jsem vlastně chodil na moji domovskou vodu, kde jsem strašně dlouho nebyl a během uplynulých 4 večerů se mi povedlo nachytat opravdu krásné ryby, které uvidíte tady v tomhle videu. Naprostá paráda, třetí ráno je tady a po úspěšných dvou nocích, kdy se mi podařilo ulovit fakt moc hezký kapry, tak se mi dnešní ráno povedl úplně ten největší, který tady plave. Tohle je obrovský, starý, tmavý lisec. Naprostá paráda. Že jsme velká ryba.